Když se řekne historická nákaza, většině lidí okamžitě naskočí černá smrť. Jenže lidské dějiny formovaly i úplně jiné, dneska skoro zapomenuté patogeny. Tyhle známé katastrofy jsou ale opravdu jen špičkou ledovce. Pod hladinou se skrývá celý katalog zapomenutých pandemií, které byly přinejmenším stejně ničivé. Dokázaly změnit běh dějin a přesto o nich sotva něco víme. Abychom pochopili jejich skutečný rozsah, musíme si nejdřív vyjasnit dva pojmy. Epidemie, ta zasáhne spíš lokálně v jedné oblasti. Zato pandemie, ta se valí napříč kontinenty. A neexistuje žádná přesná číselná hranice, kdy se z jedné stane druhá. Tím klíčovým faktorem je geografický dosah. Stopy po těch úplně nejstarších nákazách jsou často ukryty na dost nečekaných místech. Moderní věda je ale dokáže odhalit. A to jak z našeho vlastního genetického kódu, tak z prastarých legend. Tak se podržte. Záznam o nejstarší koronavirové epidemii, o které víme, nese naše vlastní DNA. Stalo se to před 25 000 lety a ta nákaza musela být tak strašlivě devastující, že v genomu našich předků zanechala doslova nesmazatelnou jizvu. Genetici dneska pracují skoro jako detektivové v čase. Pročešou tisíce genomů a hledají specifické adaptace v genech, které viry používají jako takovou vstupní bránu do našich buněk. A přesně u předků dnešních východoasijských populací našli jasný důkaz. Důkaz obrovského evolučního tlaku, který mohl vyvolat jenom masivní a dlouhodobý střet s nějakým koronavirem. Jenže geny nejsou jediným archivem minulosti. Někdy se celý příběh jedné obrovské epidemie dochová jenom v podobě mytologie. Třeba ve Walesu v 6. století. Řádila tam nákaza, která způsobovala vysoké horečky a žloutenku. Vědci se dneska domnívají, že šlo o návratnou horečku, kterou přenášeli vši. Ale tehdejší lidé si to vysvětlovali po svém. Místní legendy vyprávějí o žluté příšeře Irzve Fatfelen, která prý povstala z močálů, aby potrestala hříšného krále. A dopad? Ta epidemie vyvolala naprosto masivní migraci z Walesu do dnešní Bretáně. A tenhle příliv uprchlíků tam posílil keltskou identitu natolik, že si Bretaň dokázala udržet nezávislost na Francii po celé 1000letí. Takže jedna nemoc a přepsala politickou mapu Evropy. Některé epidemie měly takovou sílu, že od základů změnily směřování celých civilizací. V roce 735 zasáhla Japonsko první zaznamenaná epidemie pravých neštovic. Během opravdu krátké doby zemřela 1/3 populace. Jen pro srovnání, to je úmrtnost srovnatelná s tou úplně nejhorší vlnou moru v Evropě. Po staletí se japonská společnost musela s neštovicemi naučit žít a to vedlo ke vzniku úplně nových společenských zvyků. Jelikož nemoc zabíjela hlavně děti, tak její přežití se stalo jakýmsi rituálem přechodu do dospělosti, který oslavovala celá komunita. A co víc, lidé zavedli i karanténní opatření. To svědčí o neuvěřitelně raném pochopení principů veřejného zdraví. A teď se přesuneme do Mexika. Polovina 16. století. Právě tady udeřila jedna z nejsmrtelnějších nákaz v celé historii lidstva. Během pouhých 3 let vyhladila až 80% původního obyvatelstva. 80%. Domorodci tomu říkali cokolistli, což v jejich jazyce znamená prostě nákaza. Co jí ale způsobilo, byla dlouho záhada. Analýza DNA z koster obětí sice odhalila přítomnost jednoho specifického kmene salmonely, jenže dobové popisy příznaků, hlavně to masivní krvácení, téhle diagnóze tak úplně neodpovídají. Takže ta záhada vlastně zůstává částečně nevyřešena. Novější epidemie nám pak ukazují, jak se postupně vyvíjelo veřejné zdravotnictví, ale taky to, jak selektivně se jeho postupy někdy uplatňovaly. Pandemie chřipky to rozhodně není jen fenomén 20. století. První globální vlna, která se prohnala po starých obchodních cestách z Afriky do Evropy a Asie, je zaznamenaná už v roce 1510. A příznaky? Horečka, kašel, v podstatě úplně stejné jako dnes. Pojďme do druhé světové války. Americká armáda zřizuje výcviková střediska v kalifornském údolí San Joaquin. A přitom se moc dobře ví, že je to oblast, kde se endemicky vyskytuje houba, která způsobuje respirační onemocnění známé jako horečka údolí. Armáda na to šla systematicky a vědecky. Každý voják byl hned při příjezdu otestován. Ti, kteří byli pozitivní a tedy už imunitní, mohli bezpečně sloužit. Ostatní se pravidelně monitorovali.
A výsledek? Tenhle program snížil počet nových infekcí na polovinu. Jenže ve stejnou dobu, na stejném místě, se odehrával i úplně jiný příběh. Ve stejných prašných a rizikových podmínkách v internačních táborech pro Američany japonského původu se žádná podobná péče ani screening neprováděly. A záznamy o nemoci z těchto míst jsou proto, řekněme, velmi neúplné. Historie zapomenutých pandemií má ale i svoji současnou kapitolu. Jedna z nich se totiž odehrává právě teď, kolem nás. Možná vás to překvapí, ale cholera není jen nemoc z románu 19. století. Podle Světové zdravotnické organizace se od roku 1961 nacházíme uprostřed 7. globální pandemie této nemoci. Jenže rozdíl v jejím dopadu je obrovský. Zatímco třeba ve Spojených státech se ročně objeví jen pár desítek případů, v zemích jako je Demokratická republika Kongo jsou to desítky tisíc. Cholera je dnes krizí chudoby a naprosto nedostatečné infrastruktury. Proč přetrvává? Protože se udržuje tam, kde chybí přístup k čisté vodě a základní hygieně. A situaci navíc hrozně komplikuje celosvětový nedostatek vakcín a taky extrémní výkyvy počasí způsobené klimatickými změnami, které dál omezují zdroje pitné vody. Je až děsivě snadné přehlédnout i ty největší krize, pokud se odehrávají daleko od nás. Minulé epidemie se staly historií, ale ta současná je stále tady. A nutí nás to přemýšlet, jaká další dějinná událost se nám právě teď možná skrývá přímo na očích.